V případě házenkářského klubu SK Kuřim v kategorii přípravek jsme v průběhu jara v podstatě mnoho neřekli, takže nyní toho máme trošku více. V prvním jarním turnaji hráli v Novém Veselí jako DS Cup. Bohužel kvůli brzkému začátku museli vstávat velice brzy, ale nakonec byli většinou časní školáci, protože ve škole také se nezačíná předpolednem, aby to bylo přímo k obědu, takže se museli hráči, ale v neposlední řadě i rodiče prostě obětovat. V Novém Veselí byly vytvořeny dva týmy, které startovaly jako Kuřim C a Kuřim D. V C-čku hráli Vyletěl, Vařecha, a ten dal také 16 branek, Balok, který dal jednu branku, Rozman, který jich dal 13, Kocman, Běhavý dal 8, Toužín, který dal 10 branek. V Dčku hráli Reindlinger, Kříž, který dal 3 branky, Blažek, který dal 5 branek, Frank dal 4 branky, Vyletěl, který nakonec střelil 9 branek, Rainer byl autorem dvou úspěchů v síti soupeře a Balok se trefil 9krát. Ve skupině kuřimské Cčko porazilo Telnici B 11-8, Havlíčku Brod E 10-6, Velké Meziříči D 7-2. Takže z výsledku na hřišti vzniklo pořadí první Kuřim C, druhý Havlíčku Brod E, třetí Telnice B a čtvrté Velké Meziříči D. Kuřimské Dčko ve skupině zvítězilo na Litovlí B 8-2, s Kutnou Horou B vyhráli 7-4 a Nové Veselí D porazili 8-1. Pořadí ve skupině tedy bylo: Kuřim D byla na prvním místě, druhá byla Kutná Hora B, třetí byla Litovel B a čtvrté bylo Nové Veselí D. Kategorii minižáku bylo dosaženo díky kolektivní hře týmu plné pohybu a nasazení, podpořené výbornou obranou, a tak oba týmy SK Kuřim vyhráli své skupiny a postoupili v konkurenci 16 týmů do čtyřčlenné finálové skupiny. Tady se přes bojovný výkon díky začínající únavě nepodařilo přes velkou snahu soupeře přehrát. Proti favoritu ze Sokolnice se však drželi velmi srdnatě, když ještě v polovině utkání vedli o jednu branku, ale pak už kuřimským chybělo i trochu štěstí, kdy nepromění několika jasných brankových příležitostí rozhodlo o vítězství pozdějšího vítěze skupiny a celého turnaje. Utkání o druhé místo proti Velkému Meziříčí hráčům došly síly. Takže ve finálových skupinách hrál Kuřim C a vyhrál nad Kuřimi D 10-2, se Sokolnicemi prohrál 4-8 a s Velkým Meziříčím C 6-12. Kuřim D porazil Kuřim C 10-2, s Velkým Meziříčím Cčkem prohrál 1-12, se Sokolnicemi 4-12. Takže celkové pořadí bylo: první Sokolnice, druhé Velké Meziříčí C, třetí Kuřim C a čtvrtá Kuřim D. Další turnaj se hrála přípravka v Újezdě u Brna. Svoji roli favorita nakonec přípravka potvrdila, ale vítězství se rodilo těžce. Překvapení bylo třetí místo SK Kuřim B. Nejlepší výkon podal Tomáš Běhavý, který se dokázal nejlépe vypořádat s hrou na venkovním hřišti a svým rychlým pohybem na soupeře platil. Ve druhém kuřimském týmu dobře zachytal David Potůček a střelecky se prosadil Dan Blažek, který dal 8 branek. Do utkání nastoupili v jednotlivých týmech: za Kuřim C Blažek, který dal 8 branek, Kolosinsky dal 5, Hlán 7 branek, Potůček 3 branky, Vávra bez branky, Běhavý 10 branek. Kuřim C vyhrála s Telnicí A 7-6, Telnici B porazila 5-3, Kuřimi D podlehla 3-10, Bohunice porazila 6-5, Újezd A 5-4 a s Újezdem B prohráli 7-8. Za Kuřim D hráli Rainer,
který dal 13 branek, Helán, který dal 3 branky, Běhavý dal branek 12, Kříž dal 11, Kocman, který dal 7 branek, Vyletěl, který dal také 7 branek. Takže Kuřim D porazila Telnici B 7-5, Telnici A 6-4, Kuřim C 10-3, Újezd A 14-7 a Újezd B 11-1 s Bohunicemi remizovali 5-5. V turnaji se tak seřadili do pořadí první SK Kuřim D, druhé Bohunice, třetí SK Kuřim C, Telnice B byla čtvrtá, Telnice A byla pátá, šestý byl Újezd A a sedmý byl Újezd B. V kategorii minižáci hráli celkem 6 zápasů systémem každý s každým. Ačko obsadilo krásné druhé místo s bilancí jediné porážky od domácích borců a 5 výher. Chlapcům se dařilo proměňování šancí díky kolektivní hře a rychlým přihrávkám. Bylo třeba zlepšit pohyb po celém hřišti, zejména pak v obraně. Michal Tesař zaznamenal v bráně zlepšený výkon. Výsledky Kuřim A porazilo Telnici 11-9, Měnín 10-3, Kuřim B 14-7, Bohunice A 12-11, Bohunice B 13-9, s Újezdem prohráli 10-13. Za tým nastupovali Tesař, Hirš, který dal 23 branek, stejně jako Hromádko, Dosedla, který dal 10 branek, Sís 11 branek a Tyl dal 2 branky. Družstvo Kuřim B mělo na kontě 4 prohry a 2 výhry. Ze 7 družstev kuřimské Bčko obsadilo 5. místo. Bohužel kuřimským nepřišel na sraz druhý brankář a tak se museli v bráně střídat hráči Holík a Schindler. Největším soupeřem hráčům byly nahrávky do pohybu, zpracování míče, proměňování šancí a u některých hráčů i fyzická zdatnost. Ale to vše pramenilo i z přístupu všech hráčů k tréninku. Za tým nastupovali Schindler, Pazourek, který dal 15 gólů, Holík, který dal 6, Sís, který dal 11, Toužín 4 a Dosedla, který dal 8 branek. Dosáhli následujících výsledků. Kuřim B prohrál s Telnicí 7-9, Kuřim A vyhrála nad Kuřimí B 7-14, s Újezdem prohrálo Bčko 5-9, s Bohunicemi Ačkem prohrálo Bčko 7-10, nad Měninem vyhráli 5-4 a s Bohunickým Bčkem vyhráli 13-7. Pořadí první Újezd u Brna, druhý SK Kuřim A, třetí Bohunice A, čtvrtá Telnice, pátý SK Kuřim B, šesté Bohunice B a sedmý Měnin. Do hledáčů krajského výběru za Jižní Moravu ročníku 2000 a mladší se dostali Ondra Hirš a Vojta Čermák. Oba dva díky tomu se v červnu podívají do Plzně, kde je pořádána 7. letní olympiáda dětí a mládeže. Věříme, že oba súročí své nabité dovednosti z tréninku a budou tak hrdě reprezentovat kuřimskou házenou a celý oddíl SK Kuřim.